Takže čau Carlos, let's play vás vítá u dalšího dílu Need for Speed Most Wanted 2012 DLC. Takže dneska bychom pokračovali v tomhle dílu. A chtěl jsem vám říct, ty bláho, hoši a děvčata, můžete mi vysvětlit někdo, proč mi laguje antivirák v počítači hru? Můžete mi to někdo vysvětlit? Když nevypnu antivirák, když jdu natáčet, ten mi to laguje hru. Já mám počítač, který to všecko utáhne, ty hry, ty co mám a natáčím, to všecko utáhne v pohodě bez seku. Ale když mám puštěný fakt antivirák, seká mi to hry. Nechápu proč, chtěl bych to vysvětlit od někoho v komentu nebo na Facebooku, proč to, mi to dělá. Nechápu proč. Takže vždycky, když jdu natáčet, takže vypnu antivirák a jdu natáčet. Jinak fakt okamžitě sek jak prase a můžu se u toho nervovat jak blázen. Tak jo, dáme se do toho. Minule jsem vám ukázal to letiště. Já myslím, že bychom to měli víc prozkoumat. Je tam toho dost prozkoumání, takže se na to jukneme. Máme tady skvělou hudbu. Trošku si to stíším, ať to nejde. Se nechlebíte, pochodíme. Tak v minulý dílek to normálně fakt lagovalo, jak prase. Tohle je fakt parádní DLC. Máme tu BMWčko M3čku z dílu Most Wanted 2009, myslím, je z jedničky. Já jsem úplně spokojený, bravurně. Miluji BMWčko, myslím, že je to právě blbě, ale... Nebo dáme nějaký závod, když tak. A nejdřív to zahřejem pořádně, to auto. Pořádně mu zahřejem gumy a tak. Jinak to mám dáno, myslím, takhle myslím na plnou grafiku nebo na přední, protože nevím proč. Minule jsem natačil tenhle díl v plné palbě, asi to bude tím mahat diskem člám, který není nic moc. Chtěl bych koupit novej, který si brzo pořídím, protože takhle to dál nejde. Ježíš brinda, oh my god, hoši. Já se pouze kochám krajinou trochu rychlejší jízdou, tak se na mě nezlobte, no už jsem vám stejně ujel. Ty vaše plečky mě nedostanou, protože mám tak tu dobrou káru. To prostě nedám, bro. To myslím, někde byla dobrá trasa. Že se dal udělat docela dobrý drift. Dobře, docela rád driftuju. Pojď, tam jde. Jo, jak šéf. Paráda. Tahle hra mě opravdu fakt baví, ještě když tu mám tu DLCčko. Což je fakt luxus. Parádní. Takže se koukneme na to letiště, jsme právě tu. Kurňa, mám auto špínavý, jak největší hovaro. Je, tady ještě na feru, to jsem. Čepáře, to je prostý slovo, to se omlouvám. Vždycky mi mrzí, že v videu řeknu nějaký prostý slovo, strašně mi to potom sere. A i v reálu. Když někdy vypustím nějaký slovo z prostý, to mi fakt sere vždycky. Tak mi to opravdu sere. Nechápu, jak se to mohl kdy naučit takový hovno, ale každý určitě si jednou zanadává, když se nedaří nebo něco. Takže se koukneme na to letiště znovu. Je to tam dost k prozkoumání. Wow, to autíčko je fakt luxusní, ty bláho. Hoši, jinak je takový vedro. A dámy. Dámy a páni, je takový vedro přes den, že se fakt nedá natáčet, že radši natáčím vždycky večer. Že se to fakt nedá zvládat, že se mi rozteká klavesnice jak zmrzlina od Algidy, vole. To je prostě psycho. Nedá se hrát, s myší mi normálně zůstal už jenom, protože se mi rozteklo tím horkem normálně myš. Ne, já mu to nic mi nerozteklo, ale to horko je fakt strašný. Je, to mě naučil řídit, pro boha. Je, ne, mám to auto jak prase. To bych se umít, ne? Máme tu novou mapku. Wow. Mně se zdá, že mi někdy vynechává klávesnice. Já jsem minule natáčel Dirt Rally 2015. Normálně jsem vám jel rovně. Teda chtěl zatočit doleva a ono to auto jelo rovně. A to je co to kurva je? Tak omlouvám, ty slova, ale tak se nechtěl. Wow, to fakt vadí. Tak opravdu, když nevypnu ten antivirák, tak to má takový lagy. A taky jsem měl málo místa na harddisku, protože jsem to měl tak zasraný, ty bláho. A tahle... Trochu jsem si to vyčistil, ten kom. Ne, trochu udal jsem tomu generálku jak největší šéf.
ono to pojede plynule teďka, to jsem úplně fakt šťastný, protože to fakt tím málo místa na disku a když nevypnu ten antivirák, tak konec se věc. Já se můžu, mě dokážou lagy nasrat, protože ten komp pak jede bez problémů. Jsem úplně šťastný, že ho mám. Právě, že brzy budu skládat novou střelu, už to mám všecko promýšlené. Všecko si budu objednávat z Alzy určitě. Ještě pojďme to dát nějaký jump, nebo nějakou gymchánu na to, určitě, co říkáte, já bych natočil nějakou gymchánu na to. Wow, tak to je epický jump, ty vole, ne, já si nechci rozvalit toho krásný pán. Ta mašinka umí, ukážem to, ukážu, ta mašinka umí, ježiš, já malu jste to, no, horkou pes, sračky, sportík, ale docela slabý, tak zkoušel jsem. Pojďme přiletit letadlo, takže, pojď. Wow! Dobrý čas, to je to vždycky. Nářez, jeho. Projedeme, co říkáte, projedeme letiště. Kudník jsem rád, mám PPS kanostka úplně v klidu, co se děje, jo. Drží jak teplota ven. Co tu máme pěknýho, 7, pojďme se podívat a dáme nějaký závod. Proletíme ještě letadlo, to jsem ještě neskoušel. Wow, ty kráso, no tak to je prdeli, roztřískal jsem to na sračku. Ne, to ne, se stane jenom mi, nikomu z toho nemůže stát, jenom mi, oh my jean. Chtělo by to nitro, hoši, chtělo by to nitro. Tak si rozbít vlastní auto, ty prdel. Co se stane, fakt jenom mi. Co se stane jenom mi, opravdu. Dáme nějaký jiné auto, co říká. Podíváme se na Čenčkán. A dáme nějaký závod, počkejte, co dáme za auto, co dáme za auto. Co říkáte, Ford? Ford? Jest tu ne, určitě. To ne, jsem se pomalé jak prste, jsem s tím jel, ty vole, to ani moje babička takhle pomalu. Dáme si Shelby Mustang GT, Shelby GT 500 Eleanor, vypadá to tak určitě. Shelby GT 500, mašina pro pořádný chlap. I dámy určitě, kterým se líbí kůň na kapotě. Já myslím, že dámám se líbí koně. Mně se třeba líbí koně na kapotě a pod kapotou. Nic proti koňům nemám, opravdu. Je to Eleanor, ty vole, 60 sekund, pojďme si zahrát na to. Otestujeme tuhle krásnou legendu. Ukaž, co umíš. Krásko, pojď. Tohle dělal vždycky můj strýček Ford. Žádného strýčka Forda nemám. Wow, tak tahle mašina se mi velmi líbí. Jdeme nějaký závod, hoši, nějaký závod. Tak jo, dáme závod. GPSka ukazuje tam sakra. Jak párek, jdeme na to. Hej, čau, Benga, vole, vůbec nejedu rychle, jedu pomalu podle předpisu, tak jak mi to tady předpisujete, kolik tu je? 24, jasně, takhle určitě pojedu, vole, pojedu. Takže můžu jít maximálně na BM. Ne? No, to máš pravdu. To mám prdele pravdu. Na BM, ty se fakt děraš. Ne, je to. Když tomu umíš zandat, tak aj BMXka je. Kudy, kolik kilometrů pojedu do prdele? Kolik pojedu kilometrů pro vlášku? Fakt je to neskutečně horko, já jsem si blbec zavřel okno. Potřeboval bych fakt nějaký ventilátor nebo něco si objednat, nebo nějaký... Oh, do prdele, zase jsem si to musel rozbít. Naser. Dáme závod, doufám, že to vyhrálo, já to mám fakt něco. Sprint race. To jo. Sprint race dáme. Uvidíme, co nás tu čeká za sračku. Ne, sračku ne, baví mě ta hra, fakt ne. Fakt mě baví hodně. Kur nitros. Wow. Tak podíváme se na pěknou ukázku. No, aha, policajti máme za prodeli, tak to máme. Tak to je 60 sekund právě. Mám ujet policajti. Krásná, to je kůřej. Tohle je Forda. A
ale moc vám to nejede, chlapi. Neříkej mi, že Legenda nepředjede. Je! Šep, pojď mi se. Ne. Ne. To jsem zkazil. Jo, ty vole, předěl mi Dodge Charger. Tak to v prdel. Naši pozor, jedu, jak vláze. Wow, to je prd, to je Eleanor. Policerek kilometrů, ty vole, já budu poslední, já jsem to úplně zdupal. Pěkně dostal, jak párek, jo. Natřel jsem mu to, já jsem to zdupal. Zas. Opíle je z toho horka. Tak to bude muset resetnout. Jsem kokos. Jsem úplně vůl. Tak jo, jdem to znova. Resetil jsem to, protože jsem to posral. Tahle mapa je fakt podivná. Sama zatáčka sem, sama zatáčka tam. A doleva, doprava, dopředu, dozadu. Ty vole, kaj mám ještě jedno. Do boku jezdím, no. To mám všechno, to mám. To mám. Jdu. Pěkné Subaru, Subaru, to je VX. Hlavně VRX STIčko, to je štřela. Kurva, co tu je zase? Wow! Ko. Trochu se převrátil, co? Vím, ty vole, potřeboval bych na tom Ford Raptor, ty vole. Wow, modrá? To jsem ještě neviděl. Kam jde? Pardon, já se omlouvám, ale řekl si, že jsem musel zatočit doleva. No tak, chtělo by to nitro, chtělo by to nitro, já to prohraju, do prdele, ještě ten čvrky, to chci být první. Pojď, to je ten cíl, to je prdelí, zadní nohem mi pěl, to je prdelí, honem, koku. Pardon, ne, tu do mě sere, tu do mě, nej. Jsem třetí, ne, který jsem, třetí, sakra, no nevadí, jsme třetí, vůbec to nevadí. Wow, to je hit, to bylo, aho. Kolik tu mám stupňů z 37? 37, teď mě budou honit banga, co? Blbeč, ty tam do mě, je, ten zadní nahon mi tam ujel, ta prdel mi tam nejvíc ujela. Ty vole, Harald, jedem. Jdeme do pat. Vůbec. Moje auto zůstane pana. Vůbec. Nejhorší je tu nějaký auto. Co bych si půjčil. Co si mám půjčit? Je, tu je teď nic. To je hnusně tohle. Kam letíš, vole? Jsi dostal křídla, nebo jsi pochlastal moc Red Bullu? Asi jo, co? Berem Audinu R8, myslím, že toto je luxusní kára. Pojď, ukaž, co to umí. Audi R8 GT Spider. Aha. Mašina. Ale furt jsem nějaký pomalej. Neumí řídit, pojď. To je shit. To jsou shit. Já vám ukážu, jak se řídí. Chcete to vidět? Tak se čů pár. No takhle se zrovna neřídí. To byl nějaký error. Že to mohl ten policajt, dívej, on do mě naboural. On do mě naboural. On ten s tou Audino do mě naboural. Ty vole, co se ty tu snažíš? Kurňa, mi ten mikrofon spadne za chvilku, to je blbec. Nechce držet. Nevím, co mu hrabe. Nejdřív to jsou PTSK a antivírák a potom zase tohle, Jaž prdel? Wow, tak to jsem to letěl hlivý. Letající čestmír v Audině, kámo. Hadíme drifty. Docela mašina tohle kára. Co se mi zamlouvá. Rosmička. Ne! Pardon. Ne! Hej, ty bláho. Nevím, jestli tohle je závod nebo pouliční derby. No,
Tu to sral. Co tu stojí za káru? Někdo tu stojí nějaká kára. Já nevím, kde. Wow, půjčím si to. Na, žádné chycí. Hec, kámo, zapomeň na to. Zase do mě. Hej, ty debile. Kdo tě naučil řídit? Můžeš mi to říct? Debile, pohřiď si Braille. Když na to nevidíš. Viděli jste to? On do mě napůl. On do mě na to byl napůl. Tak jo. Derby hadra. Bláho, tohle video bude neskutečně dlouhý, protože tu policajti mě honí. Pojď, pojď. Ne, zajdu se mnoho. Kdybych chtěl nějaký nový auto. Ježiši. Nějaký auto, prosím. Traktore, ne. Kdyby tu stojí. Tady. Někdo stojí. Tady, ne. Kurňa. Kurňa. Potřebuji nějaké auto. Ježiši Kriste. Kde je to auto? Ford. Tak to jsem si pomohl. No, půjčím si ho, vyzkouším to. Strašně pomalé. Líbí se mi strašně Fordy, ale tenhle zraží. Ford Fiesta STčko. Pěkný. 2015. No určitě. Moc pěkné auto, ale pomalé jak prase. V reálu bych řekl, že by bylo určitě rychle. Turbo tu může na tebe pískat, jak chceš, ale stejně bude. Kurpované, tak schválně kolik z toho vytáhneme, co? Asi nic, co? Pardon. Nic moc? Pojď, tlač to, turbo. Tu je nějaký bordel na té cestě. Loličkus toto. PPSka nás začíná jebat. Nevím proč, antivír je vypnutý a kombi jede fakt v pohodě. No, dobrý, PPSka jde v klidu. Tak jo, tohle by bylo z dnešního videa všecko, takže sdílejte, lajkujte, dejte mi odběr, moc se toho vážím, nemusíte dát odběr, ale můžete, se vám bude video líbit. Takže se mějte, ať se vám v životě daří, takže čau.